Ahoj, já jsem Maky a vítejte dneska se u Simíku a dneska, jak jsem říkala, tak jsem hrála a vím, že jsme byli, sice jsme bydleli na koleji, ale nakonec jsem si ji odstěhovala úplně někam jinam, protože vlastně jsem hrála i jakože v soukromí nebo jakoby mimo video jsem si hrála a na té koleji to je hrozný. Všichni vás tam otravujou, nemáte tam vlastně ani soukromí, nemůžete si nic dát do toho pokoje, nic. A na počítači musíte jenom do knihovny, takže to mě fakt nebavilo. Takže jsem se nastěhovala sem a hrála jsem první semestr. Můžete mít tři nebo více, je to podle vás vlastně, jak si dáte nebo kolik si dáte předmětů. Učila jsem vlastně, jsme byli teenager, tak jsem ji i učila, takže jsme stipendia. A ani už nevím, na co se učíme. To se kouknem, už to nepamatuju. Ale bydlíme teda tady, chodíme, máme myslím, že 4 předměty. A dneska máme závěrečnou zkoušku, dneska nebo zítra. Teďka si nejsem jistá, to se dozvíme teď. OK, takže máme 4 předměty, děláme nějakou něco s robotikou a něco takového, teďka si nespomínám fakt co. A máme tady i vlastně dobrovolnou činnost, takže hrajeme fotbal. Takže jo, v inventáři mám fotbalový míč a hraju fotbal, když mám čas. Jinak snažím se i normálně stále kouzlit, nebo zkouším stále experimentovat, nemůžeš se stavit tati. Stále experimentuju vlastně, abych mohla se dělat lektvary, ale stále to ještě neumím. A, takže takové naprd, ale nevadí. Jinak myslím, domácí úkol mám. OK, všechno mám dneska, jo, dneska je konec, teďka jsme dokončili poslední část, jenom tady nemáme probíhavou strategii nebo dovednosti logika. Bychom si tam taky mohli dát šachy. Ty tady nemám, to je škoda. A jinak... A vlastně hořešek nám vypadá takhle. Mám tady pokoj, pračku, mám i dodatek vlastně na domácnost, takže peru prádlo, uklízím si ho. Je to... Jak to říct? Je to takové otravné, náročné, nevím, jak by se to dalo asi říct, ale asi jedno z toho vyberte si. Ale je to fajn, jo? Teda, když vám to dělá uklízečka, ne vy, to je strašně moc prádla, strašně moc práce, musí to do pračky vyprat, do sušičky vysušit, ale vždycky každou zvlášť tu činnost, takže je to úplně naprd. A jinak jo, mám tady i tuhle tu skříň. A až teďka jsem na ní klikla, chápete to? Celkem mě zajímalo, kam jdeš. Aha, ok, dej se koukat a vyhodíš takhle oblečení? Jako fakt? No, nevadí. Logiku bychom mohli trénovat. Dneska neumím mluvit, to je fakt hrozný. Jinak jdu vám vysvětlit vlastně, co děláme. Takže máme nějaký informatiku, studujeme. A celkem máme dost dovedností, bych řekla. Úplně super. Ale máme teda 4 předměty. Máte semestr, ty trvají většinou týden, takže většinou těch 5 dní. Záleží, jakoby, kdy vám vyjdou ty zkouškový dny, takže 5 až 7 dní. Víkendy nic nemáte. Krom třeba těch tady, jak máme tu dobrovolnou činnost, tak tady pracujeme i v sobotu. Jdem prostě na fotbal. Ale už jsme měli i zápas, celkem mi to jde. No, takže každý den děláte úkol, chodíte do školy pondělí, středa, pátek, úterý a čtvrtek. Děláme domácí úkol na každý den a děláme buď semestrální práci, anebo prezentaci, což máme velkou tabuli a děláte si na tom poznámky, anebo tu semestrální práci tu děláme na počítači. To tě si vše můžeme to obsát, ale většinou to dělám sama a ještě to přepisuju, abych měla lepší jakoby výslednou nebo vynikající, máte tam chaba, dobrý a tak. Takže tak. A chodím do školy. Toť asi vše. Nechodím do práce, to je celkem těžký. Jinak, co hraju jakože soukromně, tak tam už teďka hraju 3. generaci, nějak mě to fakt chytlo, ta škola. Celkem si říkám jakože, až tak? A
Lepší je, když vlastně nejdřív dostudujete školu a pak se najdete práci. Zkoušela jsem vlastně si i během té školy pracovat, ale to vlastně nezískáte tak vyšší post a i když doděláte tu školu, tak jste furt na tom nižším postu. Takže mě jednou právě vyhodili a po té škole jsem se vrátila do té práce a měla jsem vyšší post. Je to fakt fajn. Jinak máme i nové práce, ale o to se teďka zajímat nebudeme, protože ještě nechodíme do práce. Asi vše. Jinak do školy vůbec nechodím, můžete chodit i na nějaké přednášky ostatních lidí, to jsem ještě neskoušela, nebo chodit na něco jakoby se třídou a tak. Vůbec, jsem jenom doma a chodím do školy. Dá se tady udělat i super věc, si myslím, tohle mě fakt jako celkem potěšilo, zajít jednorázově na hodinu, hodinovou dovednost. Zaplatíte 250, jdete na nějakou dovednost, vyberete si tam, je toho tam fakt hodně, i blinkářství tam je hustý. A jdete na hoďku pryč, naučíte se něco a máte třeba rovnou druhou úroveň, jakože nějaký ty věci, co se musíte učit. Takže to si myslím, že je hodně dobrý. Fakt hodně dobrý. No, já zatím asi teďka budu asi zase experimentovat, takže si vezmu rovnou fámuly, tohle již škrtnu, už máme třetí úroveň, což mi zatím stačí a vyvolat fámuly. A potřebuju se naučit ten lektvar, abych se mohla drtit. Sice už to tolik nepotřebuju, jako když jsem byla teenager, co se dalo, to jsem stihla. A proto jsem tam, kde jsem. Máme tady vlastně i robotiku, to já myslím, že i studuju, něco tam je s robotikou. Jo, to tady máme. A vlastně úplně super, můžete tady vlastně vyrábět roboty. Je to vlastně na začátku tady vyrábíte jenom hračky, nebo jenom kutit u robotu, kde vlastně získáváte různé součástky a tak. Tady už můžu i vyrobit materiál, uklidobot. A na to potřebujete fakt mega součástek. Doteď v týmí rodině stále to nemám, ale je to fajn, můžete se přitom i fláknout do prstu, dostat elektrický proud, dokonce mi se hře třikrát si mík umřel. Nevím, asi dělala něco špatně. Oh, yeah. Takže máme krásné známky, mě by zajímalo, proč mám pětky. Chápete to? Já ne. Nevadí, ale průměr C, tak je to fajn. Opět si dáme 4 předměty, ale nic volného a informatiku si necháme. A doma budem taky, jasný, 110 korun se mi, nebo 90 se mi tady vrátím. Jo, kredity z předmětů, takže asi budem studovat trošku déle, protože jsem udělala jenom 2, což nechápu, když jsem měla vlastně všechno hotový. Chápete to? Já ne. Tohle asi bude záhadné pro mě do konce své hry. Dobře, já teďka nebudu teda jít na aktivitu, běž si na aktivitu a pak budem dělat domácí úkol, semestrální, jít na závěrečku, takže tady nemám žádnou prezentaci. Škoda, tam mě celkem i baví. Jsme doma, hezky jsme se najedli a budem dělat samozřejmě domácí úkol, protože ty jsou snad nejtěžší a zrovna nám máme pondělí, což je úplně naprd a smrdí. Nevadí, aspoň ten jeden domácí úkol udělá. A pak se půjde vykoupat. Samozřejmě věci do koše chodí, nebo padají, nebo jak se to vezme. Pokaždý, když se převlíknete, pokaždý, když se vysprchujete, takže toho je fakt hodně. Celkem si říkám, sakra, kde to oblečení bereš? Nevím, asi ho vykouzlí. Necháme ji udělat domácí úkol, půjdeme si lehnout a počkáme na další den, kdy půjdeme do školy. A máme ráno, jdem dělat rovnou domácí úkol. Ne, ona jde nejdřív do školy. Doha je, proč je to takhle hned od rána, od těch 8. Jinak, co se mi stalo, to jsem ještě neřekla, tak trochu mě podmíněně vyhodili. Protože jsem měla špatné známky. Takže i to se dá dělat, nebo stát, a může vás i vyhodit. Takže lidi, učte se. Jinak prosíme počkat, než přijde nám ze školy. Pak jde rovnou do školy zase, takže domácí úkol na to neuděláme. A možná, je, máme 24 hodin na to udělat, dobře. 2 hoďky, takže jsme mohli udělat domácí úkol, což je fajn, tím líp, nebo když uděláme, tím líp pro nás. Jinak asi se začnu učit. Vlastně tady dole, nevím, jestli vy to, jo, asi to uvidíte. Tady máte, co vlastně potřebujete, takže tady máme robotiku, neplecha a programování. Ty běž do školy, máš polovinu domácího kola, no, dobrý, to by šlo.
Takže fakt se potřebujete hodně učit. Teďka jste viděli vlastně minule, že jsem měla Fka, i když jsem všechno měla hotové. Špatné. Jsme doma a musíme se najíst. Je celkem fajn tady používat, to jsem taky zjistila tak u sebe. Nikdy jsem nepoužívala to, že když uvaříte vlastně jídlo pro všechny a dáte si to do ledničky. Nikdy jsem to nepoužívala, že jsem to pak brala to jídlo vlastně z té ledničky, ale teďka se to celkem i vyplatí. A musím si zaplatit teda ty účty. Jinak snažím se, abych si nedoplňovala peníze, jakoby cheatem, takže všechno zkouším sama, takže proto většinou maluju. Na to se celkem dá i dobře vydělat, takže lidi, necheatujte, ale malujte, abyste měli peníze. A my začneme dělat domácí úkoly. A teďka koukám, že my vlastně potřebujeme programování robotiku na 3, takže to potřebujeme víc. Robotiku. A to poslední bylo co? Neplecha. Tu nemá, to mám, i když tu máme 4, to není až tak špatný. Tady se celkem vyplatí počítač, který vlastně nemám, ale dám si ho. To jsem taky zjistila jenom tak náhodou, protože jsem vlastně se svojí siminkou z tamtý rodiny, tak jsem byla, dá se říct, jakoby soudkyně. A tam jsem právě potřebovala ten stůl, kde jsem vlastně dělala svý případy a tak. Takže rovnou si sem dáme nějaký stůl a dáme si tam ten počítač. Je fakt drahý, takže není to lehká záležitost. A je tady. 12,5, takže budeme úplně na mezině, takže malovat budeme. Na tom se dá učit, takže učit se a můžete se učit právě na ty předměty. Matematika 3D, prosím, hustý. No, asi dneska nepůjdu spát. A budu se učit, takže se budu učit neplechu, tu jsem si tady koupila, je fajn se kleporizovat i ty knížky, fakt jako je to dobrý, je to dobrý. Neplecha, první díl si dáme a dáme si lektvar, je blbý, že máme už poslední, ale prostě někdy asi o víkendu až bude, tak budem se učit, protože, a možná si tady budeme matematiku 3D, protože je to fakt fajn a já jsem to nevypila, ne, já jsem vypila jinej. Aha, já už ho nemám. Oh, to byl jiný modrej. Doha, je. No, nevadím. Tak se půjdeme vyspat. Špatné to. Stává se. Nevadí. Uděláme si domácí úkol a jdem chrnět. A nějak to přežijeme do příštího dne. No, žádný domácí úkoly nemáme, to jaký napadat. Takže se neučíme. Nevadí. Super. Už máme zase ráno. Hodně vás tady i se dává hodně pryč zábava a společnost, což je takový úplně nápad. Ale jo, běž si klidně do školy. Až předtím z téhle tý hodiny, tak musím udělat domácí úkol na ten dnešní, na tu další dnešní hodinu. Takže ještě běž do školy, posílám tě. Takže potřebujeme domácí úkol na malování 3D, techniky oka, malování 3D. Teda matematika 3D, škoda, skoro. Takže dáme domácí úkol a budeme prodávat obraz. Asi musíme začít víc malovat, aby se měli víc peněz. Super, úkol jsme stihli, běž se klidně najíst. Protože máš hoďku, ne, nemůže se stavit, nemůže se rovnou stavit. Tohle nemám ráda, když se někdo ptá, jestli se může stavit. Stav se. A většinou ti stejnek neotevřu. Jo, a měla bych asi začít dělat i do semestrální práce na počítači. Jsme opět doma a jdem dělat semestrální práci. To najdete na počítači v univerzitě a vysokoškolské studium. A jdem se třeba říct tu aplikovatelnost, nebo co to bylo. A je takový zvláštní, že vlastně, když tady máte ještě tu dobrovolnou činnost, tak vlastně postupujete jakoby v práci, dá se říct, ale nedostáváte za to peníze, což je úplně na prd. Trošku to nevymysleli a už opět smrdím. Já furt jenom smrdím, špatný. Je to fakt náročný, že bych fakt jako nečekala, že něco tak náročného mě bude bavit, ale fakt mě to baví. No, já si myslím, že vlastně tady máme polovinu semestru, dá se říct, vlastně zítra bude polovina semestru, a že by se to mohli ukončit. Myslím si, že takhle malá ukázka vlastně na ten semestr, na to vysokoškolské studium je fajn. A doufám, že už to bude mít ty Fka.
Sice fakt nechápu, proč jsem to měla, že jsem se fakt na všechno učila, ale bohužel no, asi jsem v tom nebyla až tak dobrá. Nevadí, no příště to vylepšíme, průměr vylepšíme, takže teda doufám. A uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.